Vážení spoluobčané, měl bych pár slov k současné situaci. S rozvolňováním určitých opatření se setkáváme s tím, že občané nedodržují nařízení, které stále platí. Chtěl bych vás tímto vyzvat, aby například nošení roušek jste stále používali, abyste dodržovali nařízení, které jsou vládou stanoveno. Setkáváme se s nedodržováním veřejného pořádku, s problémy občanského soužití, ale i například máme zadržené pachatele malování grafity, ničení majetku nebo řidiče pod vlivem alkoholu. Dále vás vyzývám i k tomu, že na Velkém náměstí v centru města již se platí na placených parkovištích, tak aby i zde jste dodržovali stanovené pravidla. Děkuji za pozornost a přeji krásný den.